Alžírsko je dnes největší zemí Afriky a silný mocenský hráč severu kontinentu. A to i díky nalezištím zemního plynu. Alžírsko přitom do roku 1962 nebylo nezávislým státem a pojem Alžířan se začal formovat také jen pár dekád předtím. Od roku 1830 bylo Alžírsko kontrolováno Francií. Nebyla to ale standardní kolonie. Od roku 1848 bylo Alžírsko klasifikováno jako integrální součást Francie. Byla to standardní provincie se stejnými právy, jako třeba Normandie. Jiné francouzské kolonie v Africe tuhle výsadu neměly. Tedy je otázkou, jestli bychom to měli nazývat výsadou. Práva v této provincii drželi jenom francouzští přistěhovalci. Arabští Alžířané a Berbeři byli druhořadými občany. Francouzská okupace se jim samozřejmě nelíbila. A tak za svoji nezávislost bojovali. Byl to tvrdý boj, plný statisíc upadlých. Alžírská válka za nezávislost decimovala politické fungování 4. francouzské republiky. Francie dokonce čelila vojenskému převratu, který z ní měl učinit vojenskou chuntu. To ale přežila a po jejím boku se stvořil nový národ. V dnešním videu si tento příběh představíme. Během událostí alžírské války se udály mnohá zvěrstva, o kterých zde na YouTube bohužel nemůžeme mluvit, pokud si chceme zachovat spoplatnění ze strany YouTube. Na našem Hero Hero během příštího týdne vyjde video, které se bude právě zabývat těmito událostmi a důvody, proč k ním docházelo. Odkaz bude klasicky v popisku videa. Alžírsko jako národ nikdy v historii neexistovalo. Po arabské invazi se v regionu rozšířili Arabové, kteří brzy přelidnili původní Berbery. Od roku 1525 bylo Alžírsko součástí ohromného osmanského chalifátu. Praktickou moc vykonávali guvernéři a spoustu moci ve svých rukou koncentrovali berberští piráti. Ti svými nájezdy unášeli evropské obyvatele a prodávali je do otroctví přes Alžírsko. Trvalo to dlouhá staletí. Ke konci 18. století bylo již piráctví více omezeno. Alžírští obchodníci po francouzské revoluci dodali Napoleonově armádě obilí na jeho smělou výpravu do Egypta. Francie tyhle peníze nikdy nesplatila. Monarchie, která nahradila Napoleona, argumentovala tím, že to byl zcela jiný režim. Francouzští obchodníci a diplomaté byli v Alžíru pod velkým tlakem. Alžír je přístavní město a centrum alžírského obchodu. Neoblíbený francouzský král Karel X. tehdy nařídil jeho blokádu. Když viděl, že tlak nepřináší žádné výsledky, tak se rozhodl pro invazi a okupaci města. V horkých letních měsících roku 1830 vstoupili Francouzi na půdu Alžírska. Král invazi obhajoval staletími pirátských nájezdů. Reálně šlo o francouzské obchodní zájmy. Karel zároveň doufal, že by velkým vojenským úspěchem posílil svou popularitu. To se mu ale nepovedlo. Alžír po krátkém obléhání padnul. Stejně tak padnul i Karlův režim. Došlo na červencovou revoluci a moci se chopila liberální vláda, která korunovala za krále Ludvíka Filipa. Nová vláda se rozhodla s invazí pokračovat. Nastaly dlouhé dekády, během kterých se Francie snažila ovládnout rozsáhlé území celého Alžírska. Během bojů zemřely stovky tisíc civilistů, na kterých se Francouzi mstili za těžký boj s povstalci. Někteří francouzští generálové ve svých dopisech otevřeně nazývali místní obyvatele jako zvířata a že jejich cena je nižší než kůže na jejich bubnech. Byla to krutá válka. Francie po dekádách bojů ovládla nejen pobřeží, ale expandovala i do pouště Sahary. Je důležité dodat, že místní bojovníci se stále nevzdávali a působili Francouzům velké bolesti. Reakce francouzské armády byla postupovat ještě brutálněji. Pro uklidnění pobřeží se Francie rozhodla přemístit velkou část populace z pobřeží do vnitrozemí. Byla to masová deportace proti vůli místních. Prázdná místa na pobřeží brzy začaly zaplňovat samotní Francouzi. Alžírsko mělo perspektivu zisku. Kromě výhodné obchodní pozice ve středozemí, také Francie schválila vyvlastnění cenné zemědělské půdy. Cenou půdu pak dostávali nově příchozí Francouzi. Alžírským muslimům se to pochopitelně moc nelíbilo, ale neměli úplně na výběr. Francouze pro emigraci také motivovali události roku 1848. Evropa se toho roku stala kapkou neklidnou oblastí. Roku 1848 se neříkalo rok revolucí, jen tak bezdůvodně. Pro migranty bylo ale klíčové, že se změnil status Alžírska. V ústavě z roku 1848 nebylo Alžírsko jmenováno jako pouhá francouzská kolonie, ale jako integrální součást Francie se stejnými právy jako jiné regiony. Paříž takto chtěla upevnit kontrolu nad svým zámořským územím. Alžírsko byla jedinou kolonií v Africe,
která vlastně nebyla kolonií. Na svém vrcholu žilo v Alžírsku až 1 000 000 etnických Francouzů. To bylo 13% populace. Zakládali rodiny, obchody, farmy a tak nějak si prostě užívali život jako ve snu u Středozemního moře. Byl to sen na úkor místních Alžířanů, kteří byli v této francouzské provincii druhořadými občany. Občanství Francie jim bylo nabídnuto pouze a předpokladu, že se zřeknou islámu. Učinilo tak jen minimum lidí. Etnickým Evropanům se v Alžírsku říkalo pied noir, neboli černé nohy. Mezi slavné černé nohy patřili například vlivní levicoví filozofové Louis Althusser nebo Jacques Derrida, nebo také známý režisér Roger Anna. Kromě Francouzů zde byli například přistěhovalci z Itálie. Mimochodem jedním z takových byl otec slavného francouzského herce Jean-Paula Belmonda. Jak vidíte, jejich vliv byl ohromný. Pro Francii bylo Alžírsko středomořská perla. A je jedno, jestli zemi zrovna vládl král, císař nebo volení politici. Alžírsko bylo ve Francii vnímáno jako vlastní provincie. Alžířané měli ale jiný názor. Napětí z nerovnosti se roky kumulovalo. Alžírští vojáci přitom hrdině bojovali ve francouzských zákopech v první světové válce. I přes medaile za jejich službu se tito vojáci stále vraceli do své domoviny, ve které byli druhořadými obyvateli. Myšlenka osamostatnění se od Francie se začala formovat zásluhou 14 bodů Woodrow a Wilsona. V těchto bodech americký prezident navrhoval, jak by měla být ukončena první světová válka. Jedním ze 14 bodů bylo i právo na sebeurčení národů. A tak Alžírci mezi sebou začali debatovat, jestli jsou vůbec národ. V meziválečném období se začala organizovat alžírská inteligence, co byla nespokojená s francouzskou nadvládou. Panovala debata, co s ní vůbec dělat. Některé vůdčí postavy alžírských hnutí zastávali názor, že arabští obyvatelé by měli po Francii žádat naprosté zrovnoprávnění. To znamená, že by Arabové měli dostat občanství a stejná práva jako etničtí Evropané. Zastánci tohoto proudu argumentovali, že žádný alžírský národ ve skutečnosti neexistuje. Myšlence nezávislosti na Francii nevěřil paradoxně ani budoucí premiér Alžírska. Ten prohlásil, že existence alžírského národa je pouze mýtus. Abbas měl upřímně rád Francii. Během druhé světové války sloužil jako medic u francouzské armády. Právě druhá světová válka udělala z idealisty alžírského nacionalistu. Abbas toužil, aby muslimové z Alžírska měli v armádě stejná práva jako etničtí Francouzi. Tomu bylo ale zamítnuto. Byla to poslední kapka a jeho víra ve Francii se zlomila. Už nepodporoval myšlenku asimilace a doufal spíše ve společnou federaci Alžírská a Francie. Brzy ale svůj idealismus ztratí úplně a stane se umírněným hlasem v nacionalistickém táboře. Idealismus ztratili tisíce jemu podobných. Zatímco Indové věděli, že za svoji pomoc britskému impériu budou odměněni vlastním státem, tak v Alžírsku bylo něco takového nemyslitelné. Konec konců Alžírsko nebylo de jure kolonií. Napětí bylo obrovské. 8. května roku 1945, v den konce druhé světové války, vyšli do ulic alžírských měst davy lidí. Slavili konec války. Místy se ale začaly objevovat vlajky alžírských nacionalistů. Z některých oslav se staly demonstrace, které žádali konec francouzské koloniální vlády. Ve městě Sety situace eskalovala dokonce do přestřelky. Není jasné, kdo situaci vyprovokoval. Usmrceno bylo několik lidí z řad policie i demonstrantů. Zprávy o střelbě se dostaly do celého Alžírska. A tak eskalovaly i jiné protesty. Radikální Alžírci začali usmrcovat neozbrojené etnické Francouze. Policie zase bez skrupulí pálila do davu demonstrantů. Následoval více než měsíc francouzských represí. Francouzská armáda měla rozkaz tvrdě zasáhnout proti venkovu v regionu Setif a Guelma, kde zemřel velký počet francouzských osadníků. Byly vypáleny vesnice a jejich obyvatele nečekal úplně příjemný osud. Podle francouzské vlády zemřelo 1500 alžírských civilistů. Podle Alžírců čísla zemřelých dosahují až 45 tisíc. Tomu zemřelo kolem 100 francouzských osadníků. Tahle událost rozhodně nepomohla ve francouzsko-alžírském porozumění. Mezi lety 1946 až 1954 bojovali tisíce Alžířanů znovu za Francii. Tentokrát v její koloniální válce v Indočíně. Francouzská Indočína, tedy současný Vietnam, Laos a Kambodža, začala bojovat proti francouzské koloniální vládě za nezávislost. Stejně jako v budoucnosti Američané, i zde Francouzi poznali zákeřnost džungle. Francie byla nucena se z Indočíny stáhnout. Tisíce Alžířanů se vraceli do své domoviny.
Stejně jako po první a druhé světové válce se i oni vrátili na území, kde měli ještě méně svobody, než když ji opouštěli. Místní správa byla vůči všem Alžířanům podezíravá. Bála se dalšího násilí a možné další války za nezávislost. Než budeme pokračovat v tématu, tak bychom vás chtěli požádat o like, odběr či komentář. Vše to pomůže růstu kanálu a aby se video dostalo k více lidem. Kdybyste nás chtěli podpořit finančně, tak je zde možnost superdíku přímo zde na YouTube. Nebo pomocí pravidelné menší částky skrze HeroHero. Odkaz v popisku videa. Na HeroHero vychází témata, která bychom zde na YouTube kvůli pravidlům platformy nemohli vydávat. 1 až 2 měsíčně. Určitě se tam skočte podívat. V popisku jsou tam vypsaná dokončená a rozpracovaná témata. Dále tam vychází standardní videa s několika denním předstihem. Protože na HeroHero nemusíme dny čekat na kontrolu ze strany YouTube. Tolik vyčerpávající žádosti a můžeme zpět k tématu. Veteráni z Vietnamu, kteří viděli úspěšnou taktiku indočínských rebelů, věděli, že mocná Francie jde porazit. V roce 1954 byla ustanovena organizace Fronta národního osvobození. Francouzsky? Front de Libération Nationale. Zkráceně FLN. Organizace sídlila v egyptské Káhiře a v Alžírsku měla základny převážně na venkově. Nebyla to jediná organizace bojící za nezávislost. Zapojovali se zde třeba alžírští komunisté s podporou ze Sovětského svazu. Zakládali se také další alžírská nacionalistická hnutí, vedená lidmi, kteří prostě jen záviděli, že se nedostali do čela FLN. Takovým hnutím byla strana MNA, která získala vlivné postavení v samotné Francii mezi alžírskými migranty. Ano, mnoho Francouzů se v průběhu staletí přesunulo do Alžírska a mnoho Alžířanů se přesunulo do Francie. Tudíž MNA mezi nimi získala velkou finanční podporu, kterou mohla výrazně přispět k válečnému úsilí. Největší a nejdůležitější alžírské hnutí pro náš příběh je FLN s jejím bojovým křídlem, které vedlo těžké boje s Francouzi. Ta byla striktně rozdělena na tvrdé islamisty, liberální demokraty a socialisty. Do toho se v FLN snažili prosadit Berberové, kteří se báli, že vznikne Alžírsko, kde budou mít práva jenom Arabové. Pro představu, dnes tvoří Berberové 15 až 20% alžírské populace. To není vůbec zanedbatelná menšina. Co se tímhle snažíme říct je to, že mezi alžírskými organizacemi byl prostě bordel. A jediné, na čem se většina hnutí shodovala, bylo, že chtějí nezávislé Alžírsko. Organizace měly jediné štěstí, že mezi francouzskými politickými stranami také nepanovala zrovna láska a pochopení. Tomu se ale dostaneme později. V roce svého vzniku zahájila FLN série bombových útoků po alžírských městech a tím dala hlasitě najevo, že za nezávislost je připravena bojovat silou. Podle tehdejší francouzské vlády ale nebylo možné o nezávislosti jednat, protože Alžírsko je podle ústavy integrální součást Francie a integrální Francie je nedělitelná. Mimochodem podobně ústavou argumentovalo Španělsko, když bránilo katalánskému referendu za nezávislost. Zpět k našemu příběhu. Francouzský ministr vnitra a budoucí prezident François Mitterrand nechal do Alžírska převelit dalších 600 000 vojáků. Francie byla připravena udržet svoji provincii za každou cenu. FLN pokračovalo se svými bombovými útoky. Vědělo, že u přímé konfrontace nemá proti Francii šanci. Rozhodlo se s otevřeným bojem začít postupně. Pro útok si zvolilo menší alžírské město Skikda, francouzsky Philippeville. 20. srpna roku 1955 zautočili tisíce bojovníků FLN na Skikdu. Byla to první otevřená bitva následující války. Tahle bitva byla důležitá, protože změnila povahu celého konfliktu. Francouzi o FLN věděli a město ubránili. FLN během útoku mířila i na francouzské civilisty. Francouzská armáda a policie se po vítězství zase začala mstít na místních Arabech. Zemřeli stovky lidí. A takto v podstatě probíhala celá válka. FLN se následně rozhodla přenést boj do samotného Alžíru. Měla v plánu vést dlouhou gerilovou válku. To znamená útočit na vojenské posádky, provádět atentáty na významné členy francouzské správy, ale také útočit na francouzské civilisty. Cílem bylo vytvořit nesnesitelné prostředí pro černé nohy, aby byli nuceni opustit Alžírsko. Série takových operací mezi rokem 1956 až 57 se proslavila pod názvem Bitva o Alžír. Na obou stranách umírali vojáci i civilisté. U Alžířanů to bylo určitě více než 1000 lidí, u Francouzů kolem 300. Francouzi bitvu nakonec vyhráli,
Pomohla jim k tomu taktika absolutní všudy přítomnosti. Město bylo rozděleno do několika zón. Z nichž nad každou měla kontrolu jiná vojenská jednotka. Ta se tak mohla soustředit pouze na svůj distrikt a mohla v něm mít absolutní kontrolu. Vojáci po celém městě ustanovili kontrolní stanice, kde hledali podezřelé z členství v FLN. Když takového muže nebo ženu zatkli, tak ji nejspíše čekalo velmi intenzivní vyslýchání. Francouzi nutně potřebovali získat informace. Zatčení vůdcové povstání byli popraveni gilotinami, jak francouzské. Mimochodem, o událostech tohoto období vznikl kultovní film Bitva o Alžír. Italský režisér Gillo Pontesorovo film natočil v roce 1966. Film se stal populární v zemích globálního jihu, ale také u organizací jako je ETA nebo IRA. Z toho jasně vypovídá, že film nebyl zrovna neutrální. Kromě toho, že film byl opravdu černobílý, tak byl černobílý i ve vyprávění tohoto příběhu. Francouzi během války jednoznačně páchali desítky válečných zločinů. O tom není sporu. Francouzi páchali takové násilí, že jenom motivovali Alžířany, aby se k FLN přidali. Alžírští bojovníci se ale válečným zločinům také nevyhnuli. FLN v Alžíru měla rozkazy cílit i na civilisty. Útoky proběhly na venkově, z kterého se museli černé nohy téměř úplně stáhnout. Všichni se stáhli do měst a žádali centrální pařížskou vládu o vyřešení situace. Ačkoliv ta posílala do Alžírska stále více a více vojáků, tak situaci vyřešit nedokázala. Ono to ostatně ani nebylo možné. Jak se v dějinách opakovaně potvrzuje, boj s gerilami je ta nejtěžší vojenská disciplína. Každopádně černé nohy proto moc velké pochopení neměly a začaly se organizovat do vlastních paramilicí. Ty měly na svědomí i bombové útoky v Evropě. Po úspěchu v Alžíru byla země rozdělena do zón spravovaných armádou. Efektivně byla většina Alžírska pod okupací. Obyvatelé vesnic podezřelých z podpory FLN byli vyhnáni do táboru. Mnoho z nich zemřelo. FLN dál pokračovala se svými útoky. Některé z nich přenesla i do Francie. V roce 1959 pravděpodobně FLN usmrtila jistého Bugera Elafio v jeho kavárně v Paříži. Byl to olympijský vítěz z maratonu z roku 1928. Jednalo se o prvního Afričana, co tuhle soutěž vyhrál. A jelikož byl hrdinou Francie, tak byl pro FLN nepohodlný. Každý Alžířan, který uspěl ve francouzském systému, byl pro FLN nepřítel. V roce 1959 se udála další velká událost. Zroutila se francouzská čtvrtá republika a prezidentem byl zvolen hrdina druhé světové války, Charles de Gaulle. Od této chvíle až do dnes je Francie poloprezidentským režimem a pátou republikou. Čtvrtá republika se zroutila kvůli válce v Alžírsku. Naštvaní Francouzi v Alžírsku už měli dost neschopnosti vlády vyřešit jejich situaci a začali se bouřit. Mezi lety 1958 až 59 černé nohy obsazovaly vládní budovy. Některé francouzské jednotky, které souhlasily s černými nohami, přešly do otevřené rebélie. Pod vedením generála Raoula Salana se chystal vojenský puč, který měl do čela státu dosadit de Gaulle a udělat z něj diktátora. De Gaulle tohle odmítnul. Stal se prezidentem demokratické Francie. Ovšem v nové ústavě měl pravomoci řídit zahraniční politiku a specificky záležitosti Alžírska. Mnozí vojáci očekávali, že de Gaulle podpoří v tvrdším postupu v Alžírsku. Jenže to se šeredně spletli. De Gaulle si moc dobře uvědomoval, že Alžírsko jako francouzská provincie je neudržitelná. A měl ostatně pravdu. 13% černých noh je prostě málo v porovnání s masami Alžířanů. Prezident de Gaulle navrhl Alžírsku rozsáhlou autonomii a francouzská občanství. Pro FLN to byla tragédie. Byla si vědoma toho, že s tímto názorem by mohli souhlasit tisíce Alžířanů. A tím by FLN ztratila možnost vybojovat si vlastní stát. Sformovala tak svoji vlastní vládu. V čele ní stanul umírněný Ferhat Abbas. To je ten, co předtím odmítal existenci alžírského národa. De Gaulle nakonec připustil možnost, že by si Alžírsko v rámci referenda mohlo samo rozhodnout o své budoucnosti. Francouzi žijící v Alžírsku z takových prohlášení nebyli moc nadšeni. V lednu roku 1960 zahájili černé nohy takzvaný týden barikád. Černé nohy doufali v další povstání, ke kterému se přidá i armáda. Ta ale zůstala na straně de Gaulle. Při jednom z incidentů dokonce armáda začala pálit do protestujících Francouzů. Po této události začaly tisíce černých noh emigrovat do mateřské země svých předků, tedy do evropské Francie. Část francouzské armády se ovšem chtěla připojit k protestujícím. Tito lidé obviňovali de Gaulle ze zrady Francie.
v roce 1961 ve frankistickém Španělsku sformovali takzvanou organizaci tajné armády. Jedním z iniciátorů byl mimochodem opět Raúl Salan. Tajná armáda měla za cíl svrhnout de Gaulle a udržet Alžírsko. Jejich ideologické přesvědčení bylo, že Francie bude silná, jenom když si udrží Alžírsko. O tom vypovídá i jejich motto. Alžírsko je francouzské a taky zůstane. Organizace tajné armády spáchala za svou krátkou existenci útoky ve Francii i v Alžírsku. Jejich akce ale nic nezměnily, ačkoliv byla většina Alžírska pod kontrolou armády. AFLN zvládala pouze gerilový boj, tak de Gaulle svolil k referendu o nezávislosti. Abbas věděl, že tuhle šanci si Alžírsko již nemůže nechat ujít. Nařídil tak bojovníkům FLN nereagovat na útoky od tajné armády. 8. ledna roku 1961 se po celé Francii, a to včetně Alžírska, konalo referendum o tom, jestli by mělo mít Alžírsko právo na sebeurčení. Hlasovali Francouzi i Alžířané. 75% lidí hlasovalo pro umožnění práva na sebeurčení Alžírska. 1. července roku 1962 se konalo referendum o sebeurčení mezi samotnými Alžírci. 99,72% Alžířanů hlasovalo pro svůj vlastní stát. De Gaulle výsledky voleb uznal. V posledním zoufalém kroku se organizace tajné armády pokusila výsledky referenda zvrátit. Odsouhlasili atentát na prezidenta de Gaulle. 22. srpna Jean-Bastien Thiry s dalšími třemi atentátníky zaútočil na prezidentův konvoj v jednom z pařížských předměstí. V prezidentově voze bylo nalezeno 14 kulek, ale žádná z nich prezidenta nezasáhla. Překvapivá odolnost vozu Citroën DS mu a jeho ženě zachránila život. Alžírsko vyhlásilo nezávislost 4 dny po vítězném referendu. Alžírská válka a francouzská okupace stála životy 100 000 Alžířanů. Arabští Alžírci si vybojovali svůj stát. V tomto státě chyběla jazyková a etnická práva pro Berbery, protože není na to ukončit jednu diskriminaci a začít úplně novou. Berbeři si svá práva vyprotestovali až v 90. letech. Do té doby jich ale mnoho odešlo do zahraničí. Hádejte kam? Samozřejmě do Francie. V současnosti alespoň polovina všech lidí alžírského původu ve Francii jsou právě Berberové. Mezi nimi je bývalý slavný fotbalista Zinedine Zidane. Další obrovskou uprchlickou skupinou byl ale někdo úplně jiný. Byly to samozřejmě černé nohy. Etničtí Francouzi nebyli v novém arabském státě vítáni. Nutno říct, že celkem pochopitelně. Dle dohod s de Gaulle mohli černé nohy zůstat v Alžírsku 3 roky. Poté museli zažádat o azyl nebo o občanství v novém alžírském státě. 800 tisíc z nich Alžírsko okamžitě opustilo. Původně jí zůstalo 200 tisíc. V důsledku pozdější alžírské občanské války odešel i zbytek z nich. Dnes jich v Alžírsku žije jenom pár tisíc. Po zisku nezávislosti opustila Alžírsko i prakticky celá židovská komunita. Alžírská válka se stala kultovní událostí francouzských dějin. Vojenský puč, hon na šakala a konec jedné velké éry černých noh. Byl to konflikt, který zničil životy 100 tisícům lidí. I Francie uznává, že zemřelo mezi 300 až 500 tisíci Alžírců. Podle dnešního Alžírska dosáhlo tohle číslo 1,5 milionu lidí. Děkujeme vám za zhlédnutí našeho videa. Pokud se vám líbilo, tak nám zde zanechte like, odběr či komentář. Vše nám to moc pomůže. Pokud byste nás chtěli podpořit finančně, tak je zde možnost superdíku zde na YouTube, nebo nás můžete podpořit pomocí pravidelné menší částky skrze HeroHero. Odkaz v popisku videa. Ještě jednou děkujeme za vaši pozornost a budeme se na vás těšit u dalšího videa. Tak zatím.